Jevištní podobu sbírky balad Kytice z pověstí národních sledoval v rámci festivalu Plný sál Klicperova divadla. Jedno z nejznámějších děl české literatury, které napsal Karel Jaromír Erben, režijně uchopil Karel Brožek. Hlavní roli stvárnil herec Miroslav Zavičár. Tahle role je výjimečná, protože jsem jediný chlap v tomhle představení. Zbytek je ženských, takže já odehraju vlastně úplně všechny mužské postavy, které jsou v Kytici. Vodníka, Umrlce a spoustu dalších. No a taky byla výjimečná v tom, že jsem se setkal s panem režisérem Karlem Brožkem. To je takový klasik, takže to bylo velmi příjemné se s ním potkat, protože potom bohužel teda týden po premiéře umřel a tak jako vždycky na něho myslím, když to hrajem, no. A bylo to hrozně příjemné, no i s těma ženskýma se to dalo vydržet nějak nakonec. Ty role jsou pro mě nádherné a nejvíc výjimečná je asi pro mě v tom, že vlastně jsem ji nenazkoušela. Že jsem vlastně do toho zaskočila za kolegyni Helenku Plecháčkovou, která otěhotněla, takže nebylo zbytí a o to to bylo těžší vlastně tím, že člověk neprojde tou fázi toho zkoušení, ale o to je to vlastně teď krásnější, protože já jsem strašně šťastná, že v tom můžu být, protože si myslím, že to představení je moc hezké. Kytice jako výsostná poezie s romantickým odérem i hororovou patinou. V divadelním stvárnění přilákala i publikum ve studentském věku. A právě studenti znají toto dílo převážně jako povinnou četbu ve školách. A srovnání s divadelní podobou bylo velmi zajímavé. Povedlo se jim to udělat, to je hezké, je to jinak, než my jsme se bavili zrovna předtím o filmu a ten z toho jsme oba dva nadšený a když se to srovná, tak oboje dva je dobrý. No tak na mě to je určitě lepší v tom, že to je divadlo, že to máte vlastně bez zesku, nebo se zkouškama, to jako jo, ale že prostě rovnou ty herci přijdou, dají to prostě z fleku a tak. Podle mě to je super, jako tady to dnesku. Dobrý, určitě jo. Režisér Brožek v promyšlených kompozicích kombinoval v Kytici znalost práce v loutkovém divadle s bohatými zkušenostmi s režií i vlastní hereckou prací v Činohře. Netradiční divadelní pojetí mělo úspěch a to nejen u zmíněné generace studentů, ale u diváků napříč všemi věkovými kategoriemi.